diváci, dovolte, abych opět ve studiu přivítala Irenu Raši Příhodovou, terapeutku a léčitelku. Dobrý den. Dobrý den. Paní Příhodová pomáhá lidem najít příčinu jejich problémů, pomáhá změnit jejich nežádoucí programy a také pomáhá lidem najít novou cestu. A novou cestu díky vám objevila i Jana Dlouhá, která je naším dnešním hostem. Vítejte u nás. Paní Příhodová, představení vašeho hosta nechám výjimečně na vás. Dobře, tak já jsem vám přivezla jako našeho dnešního hosta paní Janu Dlouhou, která pracuje s postiženými lidmi, je to také masérka a mně se s ní velice dobře pracuje a my jsme zpracovávali takový velký, těžký, nepříjemný problém. Zpracovávali jsme ho způsobem tak, aby ona se dokázala podívat na to, co vlastně řeší, co v sobě má, aby jí to tolik nedrtilo. Neříkám, že mým cílem bylo léčit paní Dlouhou, ale mým cílem bylo jí dostat do takového stavu, aby byla v pohodě i za takových okolností, jaké jí čekaly. Protože jsem nevěděla, co vlastně bude dál. Takže já bych teď nechala na paní Dlouhé, aby vám sdělila vlastně, v jaké byla situaci, co si myslela, že jí čeká a proč mi volala. Při preventivní prohlídce jsem dostala test od paní doktorky, test na vyšetření střev. Test byl bohužel pozitivní a paní doktorka mě poslala na kolonoskopické vyšetření. Jenže na kolonoskopické vyšetření jsem byla objednaná až za měsíc. Vzhledem k rodinné diagnóze, kde i oba moje rodiče mají rakovinu střeva, jsem byla v hrozném stavu. Můžu říct, že teda opravdu jsem nevěděla. Neměla jsem to komu říct, protože rodičům vůbec ne. Dítě jsem vůbec nechtěla zatěžovat. Manžela jsem zatěžovat taky nechtěla, protože toho bych asi musela utěšovat taky. Takže nenapadlo mě prostě nikdo jiný než paní Příhodová, že jsem zvedla telefon a zavolala jsem, mám ten a ten problém. A prostě si s tím nevím rady. Nevím, jak to prostě ten měsíc vydržím. No a ona hned přijeďte, vyřešíme to. Takže jsem přijela, vůbec jsem nevěděla, co by mi mohlo pomoci. No a paní Příhodová prostě se rozhodla, že se koukneme do těla. Do mýho těla, abych se třeba i uklidnila. Takže opět jsem zavřela oči a najednou jsem se ocitla na žebříku. Pamatuju si, že jsem byla jak papírová panenka. Pamatuju si, že jsem měla modrý šaty s puntíkama, mašly ve žlutých vláskách. Byla jsem taková, jak se dřív vystřihovaly ty panenky a oblíkaly se, tak úplně přesně takhle. Takže jsem slezla po schodech po žebříku, otevřela jsem dveře a najednou jsem byla v žaludku, kde bylo teda příšerně. Tam byl takový černý, škaredej slez, tam se to tak jakoby promílalo, tak jsem šla dál, otevřela jsem druhý dveře a tam bylo nádherně růžovo. A postupovala jsem takhle pořád dál, měla jsem říkat, co vidím, já neviděla nic a najednou mi napadlo prasklenka. Šli jsme pořád dál, až jsme došli jakoby na konec a tam byla taková, jak když žížela. Mně to přišlo jak žížela, která má čepici, takový ten klobouček černý, nevím prostě proč, prostě si tam ležela taková žížela. A tam jsme vlastně začali, kdy já jsem začala s tou žíželou mluvit. Bylo to opravdu zajímavé, ono to bude možná trošku znít směšně, ale žížela, když jsem se jí ptala, co tam chce, tak prostě mi odpovídala, co ty tady chceš, proč mi otravuješ, já už jsem tady hodně dlouho. A měla jsem se zeptat, odkud se vyživuje a ona prostě řekla, já se vyživuju tady z tvé krve a když mě nebudeš prostě zlobit, tak já tady budu si takhle v klidu ležet. Opravdu to bylo, je to až k smíchu, jako žížela se tam ležela, hompala nohama a jakoby měla i nohu, jakoby takhle, že si hompala prostě ruce takhle. Bylo to až směšný, jako takový, prostě to se nedá jakoby popsat, ono to třeba vypadá, že si to člověk vymýšlí, ale opravdu jsem to tak, prostě ty obraty tak naskakovaly. No a ta žížela prostě řekla, že když nebudu dlouho jezdit v autě, tak prostě mě přestane zlobit a je pravda prostě, že mám hemeroid. Jo, na konečníku mám hemeroid a to prostě asi zřejmě byla ta žížela.
Takže mi povolila jakoby hodinu, nejvýš hodinu cestovat v autě, potom si když tak oddechnout a že mi dá pokoj. No, potom jsme se vraceli zpátky k té prasklině. Ta prasklina mi řekla, že když nebudu jíst chleba, nebudu jíst cukr, takže bude úplně v klidu. A že mi prostě, že mě taky zlobit nebude. No, v podstatě zjišťovali, co je vhodné pro její tělo, aby paní Dlouhé to pomohlo. Takže se mi naváděla takovými otázkami, aby jsme věděli, čem si vlastně může pomoct. No, potom jsem se vrátila zpátky do toho žaludku, kde byl takový opravdu teda takový nechutný, hodně slez a pak se tam vynořila taková příšera, ta taky na mě mluvila, že taky je už tam hodně dlouho a že už se známe a že víme, co máme dělat a je pravdou, že mám vředy na 12 terníků, ale ty mám hodně dlouho v klidu. No, potom jsem se vrátila, ještě jsem se měla teda kouknout, rozhlídnout, kde jakoby nějaký, jestli něco neuvidím, já už neviděla nic. No, ne, že by mě to uklidnilo úplně, tady toto, ale prostě jsem to tak nějak jakoby ten měsíc přežila. Je pravda teda, že i nedoufala jsem v to, že před tím vyšetřením, před tím vyšetřením budu takhle naprosto v klidu. Já jsem v klidu vypila tu vodu, vyčistila jsem se a na to vyšetření jsem šla naprosto klidná, úplně klidná, nevím proč, prostě jsem byla klidná. Lehla jsem si, vyšetření probíhalo a tak jako chvilkama v tom umámení jsem se koukala na tu obrazovku a je to neuvěřitelné, já jsem prostě to růžový tam viděla. Tak, jak jsem to viděla v té terapii, tak jsem to viděla i na té obrazovce, neviděla jsem teda úplně všechno. A výsledek toho vyšetření byl, že tam má úplně malinkatý polip, tak si myslím, že to byla asi ta prasklinka. Takže díky bohu to nebylo onkologický Ne, nález. nebylo to, bylo to v pořádku. No, moje první reakce byla hurá, můžu na dovolenou moři. Za odměnu, za ten stres. Že nemám rakovinu a že prostě půjdu k moři, že pojedu k moři. No. Možná otázka na vás, paní Příhodová. Může se do takového stavu nebo vidět takovéto obrazy a takovýto příběh každý? Já si nemyslím, že by tohle to šlo dělat úplně s každým. Paní Dlouhá si velice dobře vybavuje, velice dobře se s ní pracuje, proto jsem mohla jít takhle do tohohle způsobu. Tam to opravdu záleží individuálně na každém. A taky záleží na tom, jak potom je ochotný vlastně změnit ten svůj životní styl. A změnila jste pak svůj životní styl? Přestala jste jíst to pečivo? No, pravdou je, že já mám takovou dietu. A že někdy opravdu si i to pečivo dám, no ale neměla pecho. Takže... A tu dietu jste měla i předtím? Nebo tu dietu jsem měla i vlastně vyšetření? předtím, ale oni mi prostě opravdu zdůrazňovali, že je důležitý, abych prostě ten cukr nejedla. A tam vám to bylo jenom potvrzeno. Ano. A ona vlastně ani paní Příhodová nevěděla, že já třeba ten cukr vůbec nesmím. Jo? Což nevylučuje vlastně návštěvu lékaře a doporučení lékaře zase, aby si lidi nemysleli, že tyhle ty metody zvládnou všechno, ať to berou prostě tak, že se dozví o sobě věci, může se jim pomoci, ale taky ať užívají zdravý rozum a v případě, kdy je to potřeba, ať navštíví toho lékaře. A jak se vám daří dnes? No, mně se daří docela dobře. S určitým teda omezením. Ano, s omezením, ale tak ono to mělo to pozitivní, že jsem zhubla hodně. A vlastně lékař mi diagnostikoval i inzulinorezistenci, že moje tělo špatně zpracovalo cukr, což při naléčení vede k tvorbě rakoviny. A té rodině jste se tedy za ten měsíc nesvěřila? Ne, nesvěřila. A dokonce jsem se i dověděla, že budu babička. V ten měsíc? Ano, zrovna ten měsíc a já jsem to tak prostě brala, jo, je to dobrý. No. A potom teda až po tom vyšetření jsem jim teda i vysvětlila a omluvila se za tu mou takovou chladnou reakci, že jsem prostě měla jiný starosti než to, ale potom jsem jim to všem řekla teda. Manželovi jsem to řekla den dopředu, protože jsem potřebovala, aby mě dělal doprovod. A byla jsem ráda, že jsem mu to řekla až ten den, protože jeho reakce byla docela, docela špatná. Měl strach. Strach. A naštěstí to dobře dopadlo. Tady to nejde u každého třeba, ale
šlo by zmírnit takový ten strach z toho vyšetření, i kdyby tam bylo třeba potom něco negativního, aby to ten člověk lépe snášel, to, co ho čeká u těch lékařů. Jo, takže nechci tvrdit, že u každého to jde zpracovat takhle, jak to bylo u paní Jany. Je to fakt individuální. Ale snížit ten stres před tím vyšetřením? Ten stres, ten strach, aby byli lépe připravení potom na to vyšetření, tolik se nebáli, aby mohli lépe podstoupit potom tu lékařskou péči, aby to tělo lépe přijímalo, když bude zbavený těch nepříjemných myšlenek spojených třeba s tím vyšetřením nebo s tím strachem z té nemoci. Jo, když tady jsem prostě vzala intuitivně, že do toho se můžeme podívat s paní Janou, takže tam jsem s ní šla podívat se do toho těla. Už jsem měla i osáhnout, tak jsem věděla už, že můžu. A hlavně dojde ke sklidnění mysli. Ano, tak byste jako každý den byla ve strachu, ve stresu, pořád byste na tom myslela. Takže v tu chvíli se určitě dostavil určitý klid, i když ne úplně 100%, ale určité uvolnění. Paní Příhodová, zajímalo by mě, kde provozujete vaši praxi? Tak mám svoji poradnu v Chocni, to je asi 130 km od Prahy a lidi za mnou jezdí prakticky z celé republiky. Mám tam i paní z Anglie, která za mnou dojíždí, takže zkrátka jezdí za mnou. Poskytujete také služby po Skypeu, což je dneska celá moderní? Přemýšlela jsem o tom, že některé takové lehčí potíže by šly řešit po Skypeu. Něco už jsem po Skypeu dělala, takže možné to je v některých případech. Ale preferujete osobní setkání? Preferuju osobní setkání, když některé problémy jdou řešit po Skypeu nebo nějaké poradenství, to jde. Stačí se domluvit. Paní Dlouhá, jak jste zmiňovala v předešlém videu, vy navštěvujete paní Příhodovou téměř 2 roky. Stále jste její klient i v současné době? Řešíte nějaký svůj problém? No, to svý problémy už asi tak jako ani necítím, že bych měla potřebu, že nějaký vyloženě velký problém se vyskytuje, ale spíš třeba, nevím, když mám nějaký sen nebo něco, tak spíš jenom se takhle zeptám a takový. Teď jsem mají docela zajímavý zážitky na dovolené, tak to budeme tak jako by spolu probírat. To už bude taková zvědavost. Jako... No, to už je spíš zvědavost než problém. No, já bych řekla, že už ta paní Dlouhá už se mnou nepotřebuje řešit, že už my se scházíme, už tak řekla bych, že ten náš vztah přešel do toho kamarádštějšího vztahu, takže když přijede, tak už si tak jako popovídáme, jen tak lehce třeba něco probereme, ale už to není tak terapeuticky, jak to bývalo dřív. Tak já bych vám pro dnešek moc ráda poděkovala za opět příjemné setkání. Děkuji paní Janě Dlouhé za sdílení vašeho příběhu, který si myslím, že bude pro lidi velice inspirující. A děkuji vám, paní Ireně Raši Příhodové, za návštěvu a za činnost, kterou děláte. Moc krát děkuji za milé setkání, děkuji i vám, televizním divákům, a děkuji i vám, paní Jano. No, taky děkuji. A pokud byste měli zájem navštívit některou z akcí paní Příhodové, tak můžete na stránkách www.regresy.net je naleznete. Ano. Další informace. Ano. Tak pokud se budete chtít objednat na sezení, tak tam najdete kontakty. Tak jo, děkuji a mějte se krásně. Naschledanou.